zajímá, jak vypadá vaše chodidlo, jak vypadá váš život. Ano, protože na chodidle jsou takzvané proprioceptory, což jsou vlastně body z tím medicíny. Každý bod na chodidle má vliv na nějakou určitou část vašeho těla. Tím pádem dnešní doba je taková, učitují své klienty, že rozhýbáváme napřed chodidla a pak to jde přes kolena, tyčle, přes zápěstí, lokty, ramena, hlavu a páteř. Ano. Uděláme si jen takovou rychlou věc, doufám, že se někdo z vás připojí aspoň, a začneme rozhýbávat chodidla. Samozřejmě nemáme tady pobočky, budeme jenom sedět. Ano. Takže noha přes nohu. Chytnete si a jenom děláte krouživý pohyb. Ano. Měli byste to ovládat úplně v pohodě. Ano. Nemám to skvěle. Takže jenom to, že vlastně sedíte v této pozici, tak takhle třeba sedíte u počítače, pracujete, jo, noha přes nohu, nebo takhle, tak si tam smažete sem tam, hodí nějaký kroužek, ano, samozřejmě na druhou stranu, taky. Snažte se dělat vlastně kompletně celé kroužky. Kolena nebudeme dělat teďka. Samozřejmě ideální ještě věc, když umíte hýbat chodidly, jo, do obou dvou stran navzájem, ano, že děláte vlastně různě, ale na druhou a pak jdete vlastně do protivky nebo různě jinak, ano, děláte to vlastně super, co je to mě úplně rozhodilo. Tak, rovnou přijdeme na ramena, protože kyčle a tak dále, to jsme dělali trošku jinak. Takže já teď tam chvíli položím. Ruce dáme do této pozice. Máte tam trošku místa, no si klidně můžete stoupnout, vytočit se různě. Jo, je ten na vás, teďka stoupnu. A děláme vlastně pohyb pravou rukou dozadu, levou dopředu. A děláme to všechno na sílu. Ano, už jenom tohleto, když uděláte, když sedíte třeba hodinu u počítače, tak vám to krásně rozhýbe krční páteř, ano, ramena, lokty, protože oni jsou vlastně zasazené v této pozici, tak vám to krásně protáhne, ano, nejenom zápěstí. Teďka, když vlastně děláte tuhletu věc, tak a budete třeba na podložce na zemi, tak můžete to dělat i schodit dohromady, ano. Další věc, super, pánovi, ty máme skvěle. Teďka máme esíčko takzvané, ano, dotýkáme se vlastně vzadu. Ano, spousta lidí to zná. Je to tím způsobené, že vlastně vaše ramena jsou takhle vepředu. Pokud máte ramena vzadu, tak to úplně v pohodě zvládnete, ano. Samozřejmě, další věc, učíte si lokty vzadu a jdeme hlavou nahoru dolů, ano. Veškeré kloubní spojení je dané k tomu, aby bylo, aby se hýbalo, ano, ze strany na stranu. Tak, doleva, doprava. Tak, kroužky. Druhá strana. A vlastně pohyb, který vlastně skoro nikdo nedělá, je ještě dopředu a dozadu, ano. Je tady toho se zavřete oči, protože to je právě stranu. Jo, a ten pohyb je vlastně tento, ano. To spousta lidí nedělá. Ale ten pohyb, prosím. A samozřejmě potom je rozhýbávání páteře a zápěstí v různých těch pozicích, ano. Takže veškerý ten pohyb by měl být, bo tam to bylo mobilizační cvičení, by měl být v pohybu, ano. Je to kruční páteř. Prosím. Kruční páteř. Měl tady vůbec to, jo? Spousta třeba fyzioterapeutů říká, to vlastně by se nemělo zaklánět. Jo, z důvodu toho, že se přetěžuje krční obratel C1, C2, jo, je to ten druhý a první. A dochází u starších klientů k tomu, že vlastně když zaklní hlavu, tak se jí začíná šetřit hlava. A je to jenom z důvodu toho, že ten prostě pohyb nedělají. Veškeré kloubní spojení je kvůli tomu, že může dělat pohyb se dopředu, do strany, dozadu, ano, a rotace. Ve všech těch rovinách byste měli hýbat s tělem. To vám pomůže k tomu, abyste byli umlazení, mladší, u starších klientů, že se budou cítit skvěle. To je to nebude chátrat. To je všechno, užijte si oběd. Děkuji moc.